Pokračujeme na Niagara Falls přímo k gymu, který tady je a k nápisu Canada 150 a tady by někdy nahoře ještě měl být nejspíš další pokestop, který tady můžete vidět. Teďka s ním nejspíš nezatočím, Indian Stone, nejspíš je úplně vevnitř. Tady určitě nějaká kavárna nebo nějaká restaurace. A tady je nápis Canada 15. Já potom zkusím i z druhé strany tady rychle přeběhnout, tady se rychle všichni tak fotí. Přeběhnu tady. Tady to mám tak celý spádem. Tak jo, tady počkám, až to vyfotěj a půjdu dál. Tak, jdeme. Sorry. A máme tady ten gym behind the falls. Tady úplně z vrchu. Dívejte na to, toto je mazec, to je krásný. Úplně. Tam je duha, já nevím, jestli to vidíte, tam je duha. Wow. Zatočíme s tím gymem. Doufám, že mám místo v bagu. Yes, je tam, gym badge. Máme další gym badge přímo tady z Niagara Falls. Teďka to asi ničit nebudu, ale nejspíš tam potom dáme. Vrátíme se potom sem a vybojujeme ten gym a dáme se tam. Dáme sem kam Mr. Maiman na Niagara Falls. To by bylo dost dobrý, to by bylo dost dobrý. Já teďka jdu přímo ke kraji. Tady už je teda dost lidí, tady je to určitě nejvíc. Nejvíc určitě lidma. Wow, tak, dívejte na to. Tam i dole na lodi jsou prostě. Těch pláštěnkách, tam to na ně musí jako brutálně koukat ta voda. Musí tam jít úplně durt podle mě. Tam s nějakou nepromokavou kamerou by se určitě nedalo jít. Stejně potom ještě dál, tady je nějaký pokestop ve vodě. Ten nidoran v té vodě, tam ten nidoran v té vodě je fakt dobrý. Tak, pokestop tady mám, ale já myslím, že budu mít full back. False lookout deck. Jo, to je ta loďka přímo s tím, že tam můžete takhle jít. Já ještě si checknu ten back, jak jsem na tom. Jo, dva itemy přes, tady musím prodat nějaký hyper potion, to nejde, protože ty mi padají z toho raidu pořád. A teďka fakt potřebujeme místo na ty pokestopy, takže false lookout deck. Tady to určitě bude i tak vrchu. To je nádhera, to je fakt nejvíc krásný tady tohle. Tady jdeme k dalšímu pokestopu, co tady máme. Deep throw walker description. Zase tenulka! No, někde tady na té straně by měla být, takže s ní protočí. A jdeme se podívat pořádně na ten výhled, protože toto je mazec. Tohle je mazec. Wow, tady na mě ta voda už úplně líská. Moje kamera nesmí promoknout. Jdu vám to ukázat přímo. Tak jo, teď jste úplně mokří, já to na chvilku vypnu. A potom vám to ukážu, až třeba přestane tolik foukat. Už jsem dorazil k tomu gymu tady na Niagara Falls. A jmenuje se teda přímo Behind the Falls. Mohli jsme se to nejspíš ještě otočit na ty Niagary, že? Ještě vás otočím takhle. Ať to můžeme vidět. Wow, tak jo. Jdeme teda zničit tady tenhle gym, nejspíš to bude trvat dost dlouho. Protože jako je jich tady 5 nebo 6. Takže mám tady asi hodím timelapse a i tady dost fučí. A tady ten výhled je úplně neskutečný, fakt brutální. Tam z té strany se snad, že nebouřkají, nebo já nevím. Snad to tady s internetem bude v klidu. Je to jedno úplně čím jedu. Vezmu tyranitara a projedeme to co nejrychleji. A zničíme to. A tady na ten gym dáme Mr. Maima. To si myslím, že by bylo cool. Tak jo, já jdu na to, jdu ničit.
Už jedu poslední kolo, poslední dva už tam jsou, už by měli být dole, na tři kola mi to teda dalo samozřejmě. A je to úplně krásný planíčit a dívat se na ty Niagara Falls u toho. Prostě skvělý, fakt skvělý místo na ničení gymu. Úplně nemám slov z toho, to nádherný. Tam je ty duhy, tam je plno, tam je několikrát duha dole. Teď jsem vůbec úplně zapomněl klikat tady. Jinak samozřejmě ještě vám to zopakuju znova, pokud nesledujete Instastories, tak pokud začnete sledovat teď, tak byste třeba ještě tak půlku Kanady měli stihnout. Protože tam na to Instastories přidávám plno věcí, budu určitě přidávat i odtud. Tak, gym jsme zničili a dáme do gymu regionálního Pokémona pro Evropu. Najdu ho. Mr. Mime, kterýho jsme powerupovali trošku víc nahoru, není teda úplně na maxu, ale dáme ho tam. Je tam Mr. Mime na Niagara Falls. Wow. Škoda, že nejde vysklínovat to jméno i s tím nápisem, ale tady to jde aspoň takhle vidět. Ještě si natočíme jednou s tím gymem, jestli to jde. Jestli už to naběhlo znova. A ještě ne, ještě to nenaběhlo znova. Hustý, tyjo. Hustý. Natočíme ještě tady jednou tu Mariou. Teďka už teda na chvilku asi odběhnu z Niagara Falls, jdeme si tam do nějaké kavárny sednout na chvilku a potom se tady určitě odtud nejspíš uvidíme znovu a potom navíc přejdeme ten most, který tam je, ten most, který je tady tak vzadu, tak ten vede do Ameriky, tam už je Amerika. Myslím, že to teda je von ten, tady nevidím žádný jiný a měl by to jít od. Z poloviny je to Kanada, z poloviny je to Amerika. A až ho přejdeme, tak budeme v USA, jako v USA, ne v Americe, takhle. Bude to hustý a nejspíš si možná zachytáme i tam, podle toho, jestli tam bude signál nebo ne. To už bude o štěstí, protože s kanadskou simkou tam na data nemůžu chytat. A nebo bych se nedoplatil samozřejmě, takže asi tak. O, jsi nakl tady někde, jak je to daleko? Jak je to daleko? To je dost daleko. Já jdu do té kavárny. Jdeme se dívat z vrchu na to, jak to tady vypadá a uvidíme se prostě potom někde dál. Jsem rád, že jsme tady obsadili gym na Niagara Falls Mr. Mime. Tak já pokračuju dál. Už pokračujeme dál, dost tady pršelo v jednu chvíli, takže tam nahoře jsme byli v takové kavárně a tady zase úplně nádherný výhled. Už prostě chvilku to bylo, 10-15 minut a hnedka se tady zase udělalo krásně. Inverter Nikola Tesla. Tak jo, jenom jak jsem vám to předtím neřekl, tak tam vzadu, tak to je přímo od toho Tesly, tam na ten styl, nebo přímo tam se to vytváří, ta energie. Nevím, jak to přesně je, ale prostě Tesla. Zapamatujte si to, Tesla tam, jo? Takže tak, tady přímo máme od toho ten pokestop. A tady je gym, tady je další gym. Natočíme si ještě gymem, ať máme... OK. Ať máme gym badge. Doufám, že mám místo v inventáři. Nemám. Rychle. Tak. A další gym badge bude. Jsem rád. Table Rock Rescue, to je tam dole. Tam dole to vidím někde. Že to je. Tak si to beru. Tady trošku překážky, tady je plno kaluží. Dobrý. Tak. Teď se teda pomalu dostáváme k autu, kde zase popojedeme a nejspíš teda přejedeme ty hranice. To je to nádherný. To je další pokestop. A to je přímo Nikola Tesla. Svatý George Serbian Orthodox Church. OK, tak s tím nezatočíme s ním, takže až za chvilku tady je. Já zase musím něco prodat. Tady ty 4 poušny prodám. A ještě s tím pokestopem zatočím, ať ho máme. Super. Pláštěnky kanadský. Jak začalo pršet, tak u té přepážky v tom obchodě valily jenom pláštěnky. Jenom pláštěnky. Nikdo se tam nekupoval nic jiného. My jsme si koupili tu malou sovičku, co jste mohli vidět na Instastories.
tak jsme si ji koupili v menší verzi. A teďka teda nevím, jestli ještě dál, asi půjdeme ještě dál, co? Jo. Tak tady ještě budou další tři pokestopy. Ahoj! Čau! Procházíme to tady celý, společně, akorát jsme se rozdělili u těch Niagara Falls, protože jsme dělali ještě fotky a potom začalo fakt jako hodně pršet, tak jsme zaběhli dovnitř a Helčas, který skvinčili k autu a někde tady by měli stát s autem, takže zase hledačka. Teď nevím, jestli mám zase místo, budu něčeho muset zase prodat víc. Hele, pokebaly, no tak to nazdar. Pokebaly nechcem. Prodat. A kde už tady? Sorry. Niagara Park. Stage tam bylo, nebo co tam bylo? Asi jo? Tady tohle. Wow. Tady můžeme se ještě přejít. A už se blížíme k tomu mostu. Tam prý na druhé straně, když se podíváte, tak tam je kasino. A to soupeří s kasinem. Myslím, že tam s tím kasinem. Na kanadské straně, takže kanadský kasino, kasino v USA a soupeří proti sobě, který prostě je lepší, což je funny. Pořád sleduju nearby, co tady máme ještě to pokestop, k tomu se možná nedostanu. Man of the Longhouse. Jo, to nejspíš bude tady před tou Queen Victoria Place restaurant, tak tam to asi bude. Pak je tady Niagara Park a tam vzadu nejspíš teda bude pokestop, teďka to ještě nebočím, počeknu, jestli je to ono. Podíváme se. Niagara Falls Skyline Tower, to je určitě on, tak to je on. K těmu bych se ještě možná rád dostal, uvidíme, jestli se tam dostaneme nebo ne. Ale teďka určitě main reason bude tady na ten most a dostat se na druhou stranu přes officery neboli úředníky. Samozřejmě s vízem do Ameriky. Takže ještě tady budou nějaký záběry, jak tam jedeme a potom přímo v Americe, v USA. Už jsme v Americe, prošli jsme přes kontrolu, vjeli jsme dovnitř a jedeme momentálně do shopping mallu. V Americe jsem rád, v USA, a jedeme teda nakupovat. Uvidíme, jestli tam budeme chytat, protože by tam měla nejspíš Wi-Fi a data, tam nejspíš nepojedou ty kanadský, takže uvidíme až tam na místě. My jsme tady, jdeme do outletu nakupovat, uvidíme, co tam nakoupíme. Doufám, že tam bude vevnitř ta Wi-Fi, aby jsme mohli něco pochytat. A jsme v USA, masec, tyjo, to musím
vůbec nevěřil, že se stane. Ale jo, je to tak, je to hustý. Jak jdete prostě po té dálnici, všechny ty auta, to jak si děláte kolem sebe, všechno úplně jiný zase. Jdeme nakupovat. Wi-Fi naběží. Jsme v outletu. Tady na téhle straně, jak jsme vešli, tak zatím nic, ale tady na druhé straně jsou tři pokestopy. Jeden z nich je Starbucks, do kterého půjdeme teďka. Mi vypadl nearby, takže doufám, že to za chvilku naskočí, ale už na to naskočilo. Starbucks, tam si potom nejspíš půjdeme sednout. Asi si tam zapneme lur, uvidíme a třeba se spavne aspoň se tam. Hele, Hudud. První USA Pokémon Hudud. Teďka mi tak došlo, jak jsme vešli dovnitř, že tady nejspíš nemůžu natáčet, takže ho rychle chytnem a to rychle vypnu. Really strong Hood Hood, American USA, OK. Uvidíme se potom nejspíš u toho Starbucksu, teďka jdu babi vybírat a takže tak. Momentálně se nacházíme v Niagara Falls Shopping Outletu z USA. Mazec, přijeli jsme nakonec teda hranice z Kanady, u těch Niagárů a zapl jsem tady lure, bohužel to nešlo vidět, protože mi z nějakého důvodu se vyplásí dvakrát nebo třikrát nahrávací aplikace, ale teďka už to jede v pohodě, takže tady máme spinaraka jako druhého, první tam byl Natu, jsme tady ve Starbucksu, takže tady můžeme využívat Starbucks ten Pokestop, tady v Americe snad každý Starbucks má, myslím, ten Pokestop, oni tady s ním mají nějak domluvený. V Evropě vím, že to není, ale tady každý Starbucks má úplně totožný Pokestop, což je hustý. Už jsme byli nakupovat, vy to sledujete na Instagram, tak jste to mohli vidět. A spinneraka teda, jo vlastně už jednoho tady z USA mám, Huduta. Tak spinneraka teďka brát nebudu. Teďka tady asi celý vychytám. A snad se třeba za tu půl hodinku něco spavne. Uvidíme. Momentálně mi zdrhla ledyba. Ale zjistil jsem to, že dokonce vypadlo i to minulý nahrávání a teďka už to trošku delší dobu jede, takže už byste to teoreticky mohli vidět konečně. Už tady jsem asi takových 10-15 minut na tom nuru, chytám tady na tom Starbucksu a je to divný, nechápu, proč se to vypadlo tolikrát, ale třeba se to asi s tou Wi-Fi zrovna moc nemuselo. Já už teďka to jedno nahrávání ukončím a stopnu a uložím, abyste aspoň to jedno asi z těch 5-6 pokusů měli. Jo, už to mám. A dopijem Starbucks a potom už se teda zespojím zpátky do Kanady. Bylo to hustý se tady podívat, hlavně po té krajině a prostě celkově i do toho shopping mallu a bylo to skvělý. Nakoupili jsme super věci, některé budeme použijeme ve videu, můžete se třeba těšit na nějakou ochutnávku nějakých věcí, budou to i americký samozřejmě a i a teda z USA a samozřejmě i z Kanady. Chtěli bychom z toho udělat nějakou takovou ochutnávku dohromady, uvidíme. A skoro, že tady fakt nemůžu mít ty, jak jste asi viděli předtím, když jsem ukazoval ten Pokestop, že tady jsou ty Pokestopy dva vedle sebe, ale bohužel na ten druhý nedošáhnu. To je škoda, no. Ale fakt dneska skvělý den. Niagara Falls, jo. Ráno jsem ještě byl uploadovat první video v library ve Waterloo. Normálně kousek od toho bydlíme, takže hustý. To jste mohli vidět taky na Instagramu. A dneska dokonce i Amerika, takže jsme viděli Niagara Falls z obou dvou stran. Strašně krásný místo, ani nevím, jestli jsem někdy viděl nějaký hezčí a bylo to brutální. Pak jsem tam viděl i fotky, třeba jak to vypadá, když to zmrzne. Tak to byl mazec, jako. To byl mazec. No, asi tady z Ameriky momentálně to bude všechno. A dochytám na tom luru. Kdyby se objevilo něco hodně hustého, tak vám to samozřejmě ještě ukážu. Teďka tady chytám Sentreta a Spinaraka. Zatím nic moc. Tady je to takový odlehlejší trošku ten shopping mall. Ale kdyby se něco objevilo, tak vám už je dám vědět. A jinak to asi zatím bude vše a uvidíme se možná ještě po cestě na svátek. Tak snad je to aspoň zaostří, prosím. Odjíždíme ze shopping mallu z Niagara Falls v USA a tak trošku jak to říct ve stylu
hezky ze střechy čuvím, tak jsme to zvládli na pár sekund. To je krutý! To je skvělý! Mazec! Tak jo, tohle bylo skvělý. Já už teda asi zalízám dovnitř. Tohle teda byla Niagara Falls Shopping Mall v USA. A my jedeme zpátky do Kanady. Oh, to bylo skvělý! You're so crazy!